Vítám vás, vážení vás, u nového videa. Dneska tu máme další video ze hry Symptom HD. Jdeme na to. Tak a dneska se projedeme na nové lince 23. Ano, určitě jste na to čekali. Dneska si ukážeme novou aktualizovanou upravenou linku 23. Linka 23 jezdila dříve úsek poliklinika. A na Lukách, kde jsme teď. A teď po aktualizaci jezdí až na Střelnou horu a je to tak první autobusová linka, která jezdí na Střelnou horu. Tak. Že jsem to vysvětlil polopaticky. No a dneska si ji ukážeme v celé své délce. Má tedy 24 minut, což mi řadí asi na jednu z nejdelších linek, tady si tu bych řekl. Projíždíte doopravdy celé město. Tak. Příští zastávka Ohornická. Jdeme. Na další zastávce máme teď přesně teď. Ano, máme tady strašně času. Teď. To znamená, to moc času není, chápete správně, tak jedeme, 50, nevím, jestli se tady může rychlejš. Příští zastávka, Ohornická, zastávka na znamení. A jedeme, jinak jsem původně chtěl natáčet trolejbus s citelisem, s tím, že mají být upravené zvuky, já jsem je teda nenašel. Ježiš, no tu někdo stojí. Krindy pindy, to je snad po první životě, co tady zastavuju. Tady jsem nikdo nikdy nečekal, je možky to, typu. To je na natáčení vyloženě příjemná věc, totiž jo. To je jasné, tak. Dobrý den. Jak jedeme s brněnským 18-metrovým Solarisem, co ty nepustíš? No, tak jedem. Tak, příští zastávka u kasáren. Na zastávku u kasáren je to kousek, já chápu, že tady je, tu máte. Příští zastávka u kasáren. No takhle ten jízdní řád, protože tím, že brněnská je jakoby v ulici, tak abyste nezdržovali, takže s tím jízdním řádem tady nemám zase takový problém. Ta auto v tom levém zrcátku bylo dobrý. Ty policajti, jak jedou bokem, jsou taky dobrý. Co jako každý auto tam prostě natáhne na úplně jinou. Tak jdem. U kasáren. Prášení stále nefunguje. Ach jo, no. Já jsem ještě tu linku 23 nejel, takže to je pro mě premiéra. Neboli, já jsem měl pouze v kratším úseku. Tak to vezmeme do druhého pruhu, stejně to nic nejedem. A já jsem měl pouze v úseku na Lukách Střelná hora, takže ten nový úsek jsem si projel. Teda na Lukách, nové zámky. Tam musíme, budeme trošku hledat cestu, aby jsme podjeli a vlastně tu tramvajovou tratě jeli doleva na Střelnou horu. Jen taková informace, když jsem si tam respawnoval na nové zámky, tak mi to dalo tak, že abych sem stihnul vyjet, Brněnská, tak jsem na výchozí zastávku musel jet asi 4 minuty. Jo, to je super, protože vás to dalo za tu silnici a ne vedle, takže... Příští zastávka, Říční. Takže je opravdu jako super, kvalitka to byla. A valíme na zastávku Říční, potom jedeme Evropská, no a prostě po lince 23 klasický. Dřív tady jezdila krásná linka 28, jak mi všichni strašně teď vzpomínali, nedávno jsem to načetl nějaký, jo. Někdy v nějaký facebookový skupině Simta se četl, jak lidi měli rádi linku 28. Já taky. Mně jsem ní moc nenajezdil, ale byla taková tam mixovaná linka mezi 29 a 30. Taková delší, ale příjemná linka. Škoda, že není, no vlastně to nahradila linka 14, jakoby. Říční. Což proč ne, no. To asi není asi věc, která by nám úplně vadila, ale myslím si, že nikdy by nějaká obudova linky 28 hláky přijít. Heršpická třída. Co mě zajímá, kdy přijde nějaká trolejbusová linka, která vozí vlastně na ty Bělice. Protože že tam je ta nakládačka na ty... na ty tykadla, že na ten pantograf jakoby. Na ty tyči. Je ta stříčka na trolejovací, takže tam určitě někdy bude něco jezdit.
Tak, nastupujte, vážení a milí. Zavíráme dvíčka, odjíždíme doleva. Heršpická třída. Tak, hledem. To víte, to bylo to testování toho Simtu, no. Třeba, že ty tramvaje nejezdí za sebou, že jo. Bys minulé video s Karosou. Nebo, že projíždí zastávky. To dále chyba, že ta tramvaj některá projíždí zastávku a potom vlastně jakoby musí celý udělat celý jedno kolo, aby tam zastavila znova. To už se drží asi 3 verze. 3 roky už se nám tato chyba děje a za 3 roky Evropská. Se nebylo možno ji opravit. Já jakož minulý rok jsem ten sim moc nenatáčel, tak to moc jsem jako nepoznával, ale tím, že teď to natáčím a jezdím ten sim docela dost, tak se přiznám, že... Zastávka Jiřího z Poděbrad. Tak se přiznám, že teda to je docela zlatelný a že... A tak je to vypadá hezky, když to půlkasty teda najedou toho. Ježiš, jak to bude dobroučka. Volkswagen Brouk. A že vlastně já jsem měl lehce přišlápnout to, ale zvuk hry si řekl, že už se zrychluje a tak začal řadit, jo, začaly prozvědět zvuky. To je to o té vyladěnosti, jak říkám, jako čemu vám je, že uděláte úplně nový model, když ten systém toho zvuku totálně zesedete. Čemu to je reálný? Čemu je, tak opatrně se tady vejdeme, pěkně, se to musím všechno vědět. Jo, čemu vám je, že ten... Karoliny Světlá. Že uděláte i hezký model, když se potom jako takhle zkazí a domrví vlastně zvuk, nebo jo, zvuk toho autobusu a ztratí to ten věm, ztratí to ten hezký jako pocit z toho, jak to jede, když jo. A to je to po aktualizaci teď ty Solarisy, že jo. Ale prostě dáte plyn a málo vám vyskakuje to, že jedete tisícovku, jo. Znamená, je to strašná škoda. Nikdo Karoliny Světlá. Opatrně Dobroš, tak jdeme. Tudy městské lázně vpravo. Vlastně ani nezjde moc rychle, co? To je nějaký divný, ty. No já jsem teď pomalej, jak se natáče v simulátor. Tam jak ty autobusy nebrzdí, tak tam člověk je z toho takový celý cvokaj, no. Teď si můžete jezdit týp než sportbolí. Víte, to není takový lehký. A je to prostě, jak říkám, nedodělky, prostě to strašně nedodělku a Lázeňská. Za mě je tohleto věc, na kterou by se ten vývojář, nebo vývojáři, řekněme, měli zaměřit, jo. Prostě nemusíte dělat obrovský aktualizace, ať jsou ty aktualizace klidně menší. Republikánská. Jo, ať jsou ty aktualizace menší, ale ať se vylaďují takovýhle věcičky. A tady funguje retardér, jak by to bylo složitý přidat sem retardér. Ty autobusy ho přece mají, že jo? Je to to R-ko, co vám je naskakuje asi, nebo to typuju, jo? Já neznám takhle Solarisy moc dobře. Ale typuju, že prostě ten retardér, což je tady ta páčka vedle volantu, by mohl fungovat, proč ne, jo? Tak je tady spousta věcí, jak se do světla, do salonu, do světla dveří. Ať je to prostě zajímavější o něco, ještě. Aha, teď já jsem si to zavřel dveře, já myslím, že nezavřel, tak to je dobrý, aha. Teď koukám na tu kontrolku, že... Jakoby nic, no. Tak jdem, o tu své nádraží. To je tady doleva asi, že jo, bych typnul. Asi jo. Já si myslím, že bychom tady jeli doprava, to bychom tam dojeli. Takže vlastně jsme dojeli na tu hlavní silnici. Příští zastávka, autobusové nádraží. Takže by to asi šlo. Jo, teď slyšíte zvuk, že se rozjíždím vlastně strašně rychle, slyšíte řazení a přitom já vlastně držím malinko plynečko, proto slyšíte dokola, jo. No, to je prostě nedodělání, no. To si, když si vezmu, jak jsou propracovány modely v Train Simulatoru, ne, v Train Simulatoru. A teď si vemu, jak doopravdy, když se vám zasekne zvuk, tak už to něco je, jo. To, že tam někde nejde blbě zvuk. Kapče, jako já tě do toho nechci kecat, kapče, ale tu přednost mám tady já, teda. Takže. Ne, když jsme, jsou tam ty zvuky prostě dobře jako udělaný a pak jako to, že se vám rozbije zvuk, to se vám stane jednou za tisíc let. A...
A tady je to prostě furt, jo. Už to dlouho robí, no. Autobusové nádraží. Za mě je to škoda, no. Vždycky, když se píšou ty, tak se napíše oprava některých chyb, ale zatím za mě to se jich zatím moc neopravilo. U černého koně. Tak, tady nahoru. Už tam za chvilku budeme, za 12 minut. No, už to je jako i kus teda vlastně reálně. Takže teď zastavíme nahoře, potom pojedeme dolů na polikliniku. Potom doleva na Mrázovku a podjedeme to a už jsme vlastně na Střelní hoře skoro. Takže mu to není takový kus, no. Jako ta linka je asi dlouhá, ale to bych neřekl zase až tak moc, jako. Je to taková příjemná linka, bych řekl, jo. Teď ta 23. Ačkoliv si myslím, že ta linka měla být jiná. To je můj názor, já si myslím, že prostě tahle ta linka prodloužená by neměla. To je jako si tak nějak myslím, nebo... Prostě 23 vždycky byla taková krátká linka, jasně máte různý, že si můžete vy zkrátit, ale budeme to brát z toho cestovatelského jako zaměření. A myslím si, že ta linka 20... Zastávka, poliklinika. A jasně, že ta linka 23 jakoby měla zůstat trošku kratší, nebo být prodloužená třeba na Nový zámky, ale ne až na Střelnou horu. A na tu Střelnou horu udělat nějakou zajímavější linku, která bude zajímavě nějak propojená, udělat nějakou třeba novou silnici. No, vemte si autobusovou linku, která by vám vedla na Koprasy nebo z Kopras. Že vemte si, že tam vám jezdí jenom jedna jediná linka, to je 30. Autobusová. No, no i tak, přece jenom pořád máte dva trolejbusy. Šlo by to za mě udělat trošku lépe, no. Dělal bych to linku trošku zajímavější. Ačkoliv, no. Proč ne, zase na druhou stranu. Možná ty dveře otevřený, no ne. No, v tom zrcátku to tak vypadá, jinak za celou cestu se na to ještě nestihlo vytopit. Jedeme tak rychle. A musím říct, že teda aspoň jízdní doby jsou na té lince doby, protože nemáte skoro žádný semafory. Vlastně máte semafory jenom Karolíny světlé, Evropská a Jiří hospodě brát. A Hedžbickou. Příští zastávka Čechova. A potom už jedete totálně bez semaforu. Vlastně nemáte semafory u autobusového nádraží. A tam jsou 2 minuty aspoň, takže tam jako je to na to plánovaný. A teď budou další, jo. Máte všechno, máte po semaforech. To je dobrý docela, to se mi líbí, to se mi naozaj líbí. Když si člověk dá čaj, tak má potom hned lepší mluvící nálad. Čechova. Takovou jakoby. Já jsem se Solarisem jednou jako prostě nepodíval, ale to už je pár let nazpátek, to už si nic moc nepamatuju. Tak, doleva. Vlastně ne, my jedeme rovně, ne, my jedeme na Nový zámky. Nebo ne? Kde to jedeme? Tady doleva, že jo? No vlastně ne, tak jsem se málem nechal vykolejt. Málem jsem se nechal vykolejt. Hezky, když člověk začne přemýšlet, žež taky jeďte. Brožka, já jsme to tam stihli projet, pán ani nemusel podle mě brzdit. Tak, teď na Mrázovku. Já jsem si říkal, že jdeme přes tu Mrázovku, že mi to nějak nedává smysl. Tak. Jungmanova. To je dobrý, že ten chlápek, který to hlásí, je furt spožděný. Jmenuje asi od českých drah. Ne, furt hlásí o zastávku díl, prostě. Zastávka, Mrázovka. Tak, tady máme další zastávku. Ty vole. Tak jo, natáčel jsem teď nějak asi moc. Pane, ty vole, natáčel 31. 3 hodiny. No, to asi jo, to dává logiku. Že Mrázovka. Už mi ty hlasivky odchází, no. To víte, není to jako dříve, když jsem dokázal mluvit 2 hodiny v kuse. Nebo půl dne v kuse, to už jako není, no. A dříve jsem měl trénink. Dříve jsem měl trénink, ten už dneska není. A nějak to odchází dřív, no. A spíš člověk do toho taky trošku uláká. Vím, že jdeme do 2. No já asi dobře jdeme. Jo, na tom Modřanské tamhle, jo, tak to jo. Takže
tady doprava. Je to je ta zastávka v tom kopci. A už si vzpomínám, dobře. Tak už vím, kde jsme. Já jsem si to splet trošku. To je za mě strašně geniální zastávka, protože to je zastávka, kterou kdyby udělali v reálu, tak tady bude miliony bouraček. Jako vemte si, jak ta zastávka je udělaná. Pod kopcem. A teď si vemte, že jede kamion, který bude tady odbočovat doprava. Tak, vybíráme krám. To už by prostě nestačilo. To by bylo prostě, jak se říká, třetí. A už by to nestačilo. Vinkr doleva. A budeme vyjíždět zastávky. Tak. Zastávka Modřanská vyhotovená. Na kovárně. Modřanská. A už jedeme ke Střelné hoře. Tak, už navigace nepotřebuju. Dobrý, nikdo. Tady nikdo nejezdí vůbec. Tak a tady vlastně, když jedete zase nahoru, tak tady máte taky zastávku. Příští zastávka. Tak, strašně geniální zastávka, která pro zastávka nás tak horší asi nebude. Ale když jedete zpátky, tak ta zastávka je tady hned za těma autama, jo? Jsem to říkal, když jsme zatahovali s tou trojkou. A vy tam se musíte vyjít hned za ty auta. Úplně debilní zastávka za mě. Že by tady ta byla jako nějak krásná, se teda říct nedá to, se stojíte před auto, nebo za autama. Takže tam vyjíždíte za auta, tady taky vyjíždíte vlastně před auta teda. No co je to před a co je to za? Tady stojím za. A tam vlastně taky jedete za, to je divný, co? Tady jdete spíš před auta, než za auta, ale kdybyste jeli před auta, tak jedete tam. To je docela zajímavá jako otázka, jsem za nebo jsem před? Kdyby byl před, tak jsem před ním. Ale zároveň jsem za. Ale když půjdu na druhou stranu, tak jsem vlastně zase, ale naopak. Zase, tak kdybych byl před, na kovárně, tak stojím tam, zádu, že jo, protože jsem před nima, jako teď, stojím před nima. Ale když jsem za, tak jsem za nima. Tyve, to je zajímavý, to jsem se zase někam dostal, ty vole. Tak jo, teď se budu tady bavit a hlídat. A říkaj, jestli jsem za nebo před. Když jste řekne zastav za něčím, tak je to zatím. A to před něčím, že jsem se dostal před autama. Že jsem zastavil před nima. Ale zase před nima může být jako zastav před tím, že jo. No zajít za, jo, zajít za ní a zastav před ním. To je taky se používá, že jo, zajít za ní a zastav před ním. To je zajímavá otázka. Tak, tady stavíme tady nebo až na tý další. Já vždycky nevím. Tak tady. Třeba dvě máte dvě střelný hory a můžete si asi vybrat, jaký chcete zastavit totiž. No jsme skoro konečné a čeká nás. Proč ta výhybka blikala? Aha, ona se vždycky rozbliká, když se podívám doprava. Vozovna Střelná hora. Tak jedeme a příští zastávka u štadionu. Tak, no a teď úsek, který já nemám rád, nebo rád, prostě. Teď si myslím, že se trošku zvojtil, že to má být prostě hezčejc udělaný. Mně se prostě ta Střelná hora. Jak je to, říkám, vývojář udělal krásný nový úsek, ale na to starý se vysere. Totálně. My stojíme tady u stadionu. Protože tady to je prostě opravdu ohyzný. Tady na to není nic hezkýho. Ale je to tady. Tak, máme blinko doleva. Poslední zastávka u Střelnice. U stadionu. No pán je teprve u stadionu. Tak my už jsme u Střelnice, pán je u stadionu. Ne, tady máte dvouproudá silnici. Zastávka u Střelnice. Protože tady zastávka ten bok, který by asi měl fungovat, tak stále nefunguje. Takže jedete tudy. Jo, tady už to chápu, ale tam je to jednoproudá silnice. Ty máte krásné dva baráčky, půlku skály, pomalovanou zeď, jo, opravdu krásné, přítmí a útulno je tady. Tak jo, je to ale to, jak říkám, je nedodělku strašně. U Střelnice. Já bych mohla to hrabit ve vývoj co nejdéle. Ty máte rybníček, teda řejíčku. To je říčka Simťačka, ne nějaká. Příští zastávka, Střelná hora. Konečná no. Zastávka. Nebo Simtava. Když máte Vltavu, tak tohle bude Simtava. Tady nám teče Simtava. Já už vidím, jak teď se na to video někdo podívá, pojmenuje po mně, jo, tady řeku v Simtu, možná nikdy jako nebylo. Tak. Takže jsme na konci, jsme na Střelné hoře, tady zajíždíme takhle vlevo k baráčku. Jim musím mít radost, že po klidné čtvrti jim tady budu drandit Solarisy a
i vejca a podobní autobusy. A stojím tady, řidiči. Tak. No a já se s vámi pro tohle video rozloučím. Pokud se vám video líbilo, budu rád za lehký odběr. No a my se uvidíme u dalšího pokračování s Simsem HD. Ob 14. úterý a nebo jakýkoliv jiný videa. Jakýkoliv jiný den. Já vám děkuji za sledování, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak budu rád za lehký odběr. A uvidíme se zase příště. Mějte se a čau čau.